ukaž se nám. No. No tak, no tady je nové věci, ale vidíš, že... No já nebudu mít čas ani dvakrát. No, to bych neříkal dvakrát. No, nacvičený? Nacvičený je cká, dobrý. No, Vašiku. Dobrý. Kačko, neskolávaj s ním. Vážení rodiče, milí hosté, pozvali jsme vás, abychom slavnostně zapsali vaše děti do pamětní knihy naší obce a co nejvroucněji je přivítali a pozdravili jako naše nové spoluobčany. Dovolte, abychom tyto slavnostní chvíli prožili s vámi a s vašimi blízkými. Dovolte mi, abych zde přivítal děti z mateřské školy Dobrovnice, paní učitelku a paní ředitelku, kteří si připravili pro vás a pro vaše malé kulturní krátké vystoupení. Narozením živým lidstvem je tím nejkrásnějším okamžikem pro matku
otce, příbuzné, ale také pro národ a lidskou společnost vůbec. Chci vám blahopřát k narození vašich dětí a zároveň vám poděkovat. Poznali jste již, kolik starostí a bezesných věcí je třeba, aby z malého bezmocného tvorečka peřince vyrostl malý človíček. Máte v náruči děťátko, dali jste mu život a tím na sebe vzali zodpovědnost za to, že člověk z něho bude. Vy, rodiče, budete jako první svému dítěti ve všem vzorem a příkladem. Dítě bude opakovat vaše slova, napodobovat vaše činy. Proto se snažte, aby pod vlivem vaší péče a lásky ve hřejivém prostředí domova se všechny dobré vlastnosti vytvářely i ve vašem dítěti. Výchova spočívá především ve vašich rukou. Je to především matka, její ruce o dítě lásky plně pečují, její srdce píše souzvičně s jeho srdcem, ale nechměl k němu lásku obou rodičů, kteří se i k sobě chovají ohleduplně a s úctou. Neochuzujte své děti o pohlazení a dobré slovo. Pěstujte v nich ty nejlepší povahové vlastnosti. Pozbuzujte u dětí touhu o vzdělání a vidění, učte je úctě ke stáří, úctě k práci a ohleduplnosti k výsledkům práce jiných. Buďte svým dětem rádci a učiteli. Cesta, po které povedete své děti, bude dlouhá a nevždy snadná. Budou na ní místa prohřátá štěstím, ale i místa úzkosti a bolesti. Čerpejte z těch sluní, abyste se snadněji mohli přenést přes nezdary a potíže. Pěstujte ve svých dětech a hodnotu a vzájemné porozumění. Skládejte těch ozdářské chvílky do velké dítice spomínek, z jejich bohatosti, pestrosti a krásy budete čerpat radost a sílu v pozdějších letech. Milé děti, jménem obecního úřadu Dobromilici i všech našich obyvatel vás vítám mezi občany obce Dobromilice. Nyní bych poprosil rodiče, aby jednotlivě přistoupili sem za námi k podpisu do pamětní knihy a převzetí malého dárku. Tak prosíme rodiče Sašenky Rýkové. Thank you.
přijali naše pozvání a přeji vám pěkné prožití dnešního slavnostního poledne v klidu a v rodinné pohodě. A budeme se těšit na příští vítání občánku. Ještě jednou vám děkuji a naschledanou. I can see what you're looking to find in a smile on my face. In my peace of mind, in my state of grace, I send what I can to the man from the minister race. He's a part of heaven's plan, he talks to me. Now I send what I can to the man with a diamond ring. He's a part of heaven's plan, yeah, and he sure can sing. Now it's all I can afford, but the Lord has sent me eternity. Save the little children in a poor country. Got my ticket to heaven, an everlasting life. I got a ride all the way to Paris.